Já jsem Aslanex. Já jsem Ender. A my jsme dopraváčtí inženýři. Oba máme vystudovanou fakultu dopravní ČVUT. To je vlastně vtip na druhou, protože to zní příšerně, ale je to pravda. A proto naše dopravní diskuze právě začíná. Dnešním tématem budou trolejbusy, konkrétně první trolejbusová linka v Praze číslo 58, dříve 140, která jezdí z Palmovky přes Letňany do Miškovic. Protože tohleto téma lítá v médiích často, tak my jsme se rozhodli ho vzít z takového pohledu, který není úplně běžný. Takže začneme tím, o čem se bavit nebudeme. Nebudeme se bavit o tom, že se změnilo číslo téhleté linky na 58. To je marketingová drobnost, už jsme o tom měli Danův komentář a my bychom se radši věnovali nějakým teoretičtějším základům dopravy. Druhá věc, o který se nebudeme bavit, jsou výpadky trolejbusů na té lince, kdy místo toho jezdí autobusy. To se děje už 2 měsíce velice intenzivně, nebyl skoro žádný den, kdyby tam nevěl aspoň jeden náhradní autobus místo trolejbusu. A ale to je to trochu nuda. Nás to nudí. A netrápí. Budeme se bavit o skutečných problémech, který tuhle linku nějak handicapujou, nebo jsou aspoň poměrně důležitý. A jedním z nich je například její výchozí bod, a to autobusové nádraží Palmovka, který je vlastně důvodem, proč se změnila trasa té linky oproti minulosti, neboť to autobusové nádraží chce někdo odstranit, jenomže ono vlastně není úplně k zahození, jednak kapacitně, ale taky prostorovým uspořádáním, kdy na ten autobus je přece jenom o něco komfortnější přestup z metra, ale vlastně byl doteď, už není, ale hlavně to stávající autobusový nádraží je zastřešený, takže se tam dá přestupovat poměrně komfortně, bez povětrnostních problémů. No. Ono dneska ta nástupní zastávka i výstupní zastávka trolejbusu 58 je v tramvajových zastávkách na hlavní ulici, který nejsou zdaleka tak příjemný, jako bylo to starý autobusový nádraží. Tam, když člověk vyšel z metra, že jo, tak nemusel vůbec ani na ně nemusel kápnout, ani tam za stolik nefoukalo, kdežto dneska se člověk schová jenom do malinký střížky. A to je všechno. No. Proč je tohle to špatně? Je tohle tak důležitá věc v dopravě? No, důležitá věc to začne být ve chvíli, kdy tam jdete a zrovna jako docela leje, tak si hnedka řeknete, že asi na té zastávce vám něco chybí oproti dřívějšku, kdy jste jezdili ze starého nádraží a vlastně si řeknete, ono sice bylo ošklivý, ale možná se dalo i zlepšit a hlavně nás nepršelo, to je důležitý, to mě zajímá a je mě úplně jedno, že to nejsem na nehezkém nádraží, když jsem na nehezký zastávce. Ono tohleto zrušení, nebo plánované zrušení terminálu Palmovka autobusového se netýká jenom trolejbusu 58, ale i ostatních linek, který tam jezdí, což je 109 a no někdy taky nějaká náhradní doprava. Že? A vzhledem k tomu, že Palmovka je na křižovatce 5 tramvajových tratí, což je vlastně v Praze samo o sobě poměrně nezvyklé a vyvolává to dost velkou pravděpodobnost nějakých náhradních autobusových linek. Nezřídka na té Palmovce končily 2 náhradní autobusové linky. A v tu chvíli vám opravdu nestačí nějakých 5 zálivů, nebo kolik tam vlastně je, no prostě pár zálivů sloužících 58 a 109. No můžeme to vidět i teďka. Máme zavřený Libeňský most, který bude zavřený ještě asi 2 roky. Jezdí nám X25, která má asi 6 denních pořadí. Z nich tak 2 až 3 autobusy vždycky stojí v tom terminálu a docela efektivně ho zabírají. Myslím si, že až ho zrušejí, tak tyhle autobusy nebude kam dát. A do toho prostě přijde výluka Zenklovy ulice nebo Krejcárku nebo kterýhokoliv směru, který na té Palmovce je z těch dalších 4. A najednou ten autobusák je úplně plný. Takže neříkám, že ho potřebujeme v tomhle rozsahu, ale určitě nějaký odstav pro 10 autobusů nebo 15 autobusů tam není na škodu. A pak se ale vraťme zpátky k lince 58.
protože na jejich zbylých konečných, což jsou Čakovice a Miškovice, to vlastně s tím odstavným prostorem není vůbec lepší. Dokonce je to skoro horší. No, na Čakovicích se vejdou tak 3 autobusy a to tam končí víc linek než tahle. Mm-hmm. A na Miškovicích tak jeden. Jeden. Vlastně ještě může stát jeden výstupní, takže teoreticky tam vejdou na chvíli 2. No, což znamená ale, že při intervalu linky 8 minut. A při velkých kolonách na té lince, kdy potřebujeme vyrovnávat zpoždění, je opravdu velký problém, že nemůžeme mít víc odstavených autobusů právě na té Palmovce, kde to doteď bylo možné. Takže ty problémy se zpožděním, které tam vznikaly doteď, budou ještě znásobeny právě tou nemožností odstavu v oblasti Palmovky. A zároveň budou ještě zhoršeny tím, že na lince 58 přibyl nový zdržovací bod, abych tak řekl, a to je Zenklova ulice, která po rekonstrukci způsobuje obrovská zpoždění tramvají. No, aby jsme si to shrnuli. Tak. V rámci toho, že celá 58 se přetrasovala a už nezajíždí do terminálu, ale má výstupní v té tramvové zastávce, pak má odstav vedle tramvajové zastávky a jede do nástupní zastávky směr Bulovka tramvajový, tak potom taky pokračuje podél té tramvajové trati a odpojuje se od ní až pod železničním mostem doprava. To znamená, že ve směru Letňany nevyužívá tu původní cestu po té dálnici, co tam Čuprově byla. Ulici, no. Mhm. Ale jede kolem Libeňského zámku právě společně s tou tramvají, přesně tím úsekem, kde jsou ty největší zácpy. A samotná tahle trasa, i když zrovna zácpa není, je asi o 2 minuty delší. Tahle ta trasa přes Zenklovu ulici spolu určitě nese nějakou výhodu. Třeba, že tam zastávka Libeňský zámek navíc? Jednosměrně ten autobus obslouží i zastávku Libeňský zámek, což vzhledem k tomu, že to vlastně není zas tak podstatná zastávka, ze který jsem na zastávce Kundratka pěšky do 5 minut a na zastávce Palmovka ještě rychleji, je vlastně totálně nevýznamný a navíc je to jednosměrná obsluha, takže zase na druhou stranu se tam stejně nedostanu, takže jenom kvůli tomu to nemá smysl dělat. Že? No a v čem je teda problém, když tudy trolejbusy jezdí? Tak je to za prvý ta nástupní zastávka, která je už dneska celkem přetížená. Ano. Běžně se ve špičce stává, že se tam sjedou 2 tramvaje, což je v pohodě, ale pak, že tam přijede taky trolejbus, který je dlouhej skoro jako tramvaj a v ten moment už se tam nevejdou, takže to zdržuje i ty tramvaje, nebo ty spožděný tramvaje můžou zdržovat trolejbusy už na nástupní zastávce, což není provozně vůbec vhodný koncept. Ten trolejbus tam nemůže přijet o 0,5 minuty dřív, což běžně ta bývalá 58 v té původní trase dělala, že jo? No a potom zbytek té Zenklovy ulice, která je velice úzký, tak zároveň zdržuje ty trolejbusy, protože tam jsou zácpy s autama, i tramvaje tam dneska dostávají třeba 3 minuty zpoždění běžně. I 5 a více. A tohle se dřív nedělo na Čuprově ulici? Tohle se na Čuprově ulici bývaly taky někdy zácpy, v poslední době jsou něco lepší, ale přeci jenom ty zácpy nebyly na těch 5 a víc minut, většinou. Jo, a navíc na Čuprově ulici na nájezdu je buspruh, který by se teoreticky dal i prodloužit, takže tam ty řešení se nějaký nacházejí. Ale v té trase, kde jezdí ta 58, tak vlastně, když byla třeba náhradní doprava za tramvaj, tak tam byl i vyznačený buspruh odbočující doprava, protože ten stávající je prostě 9 a fungovalo to poměrně hodně dobře. Takže tam ty řešení jsou, zatímco na té Zenklové ulici by to byla další přestavba té ulice po tom, co minulá modernizace ji takhle zhoršila. Takže ano, je to chyba i té přestavby, jinak by to teoreticky šlo líp, ale bohužel. Takže celé tohleto trasování přes Zenklovou ulici jednosměrně prodlužuje dobu jízdy o, řekněme, 2 minuty mimo špičku a 5 minut třeba ve špičce? No 2 plus 5, no, řekněme. Je tohle v městském provozu nějaká zásadní částka? No, v městském provozu to je poměrně zásadní částka, pokud máme linku s intervalem kolik? 7,5 minuty ve špičce? Linku, která, když nabere takovýhle zpoždění, jak se mi ty autobusy sjíždějí, nemá kde vyrovnat zpoždění. Zároveň městský dopravy se opravdu hraje o minuty v jízdní době. Při konkurenci prostě s autama, který vlastně stojí ve stejné koloně,
což tady je problém té veřejné dopravy, tak ano, měli bychom se snažit o eliminaci i takovýchto menších zpoždění. A navíc víme, že eliminace zpoždění nám šetří i počty autobusů a řidičů, takže nám šetří peníze. Tak to je zajímavé, že se zrovna na tohle vůbec nepomýšlelo. Posledním problémem, který si chceme říct, je to, že se ty autobusy, dneska trolejbusy, zdržují i na ostatních zastávkách na trase. No, zdržují se na ostatních zastávkách na trase, protože tím, že to jsou parciální trolejbusy, tak se musí občas napojit na trolej, která je někde přerušena. Což zrovna za tím Libeňským zámkem je z důvodu opět toho trasování, protože tam podjíždějí nízkým podjezdem, kde byl problém s řídítnou trolej, takže pak se musí na Kundrace znova natrolovat, takže tam musí zastavit, i když to naznamení, i když někdy prostě by nemuseli, a zároveň se tam zdrží o něco díl, než by bylo potřeba, protože tam je obrat poměrně malý, ale ten trolejbus se tam musí napojit na ty troleje, což by bylo vhodnější dělat na zastávkách, kde prostě zastavuju vždycky, mám tam nějaký delší pobyt a ne každou chvíli. Tak tohle se děje třeba na Letňanech? Tam je to v pořádku. Kde to nevadí, protože tam stejně ten autobus stojí aspoň půl minuty. Mm-hmm, ale je pravda, že Kundratka je zrovna zastávka, kde je pár domečků. Tak. A tam stát půl minuty znamená zase po půl minuty prodloužení jízdní doby každého trolejbusu. A to mluvíme o tom, že tam bude o půl minuty díl pobývat a ne o tom, že by tam třeba nemusel vůbec zastavit, což se bývalý lince také někdy dařilo. Takže vlastně to, že je to zastávka na znamení, dneska vůbec nemá žádný smysl. No, ona vlastně tak trochu přestala být na znamení. No. I když pořád v jízdním řádu na znamení je. No tak to, co jsme si teďka řekli, z dopravního pohledu nevypadá jako úplně šťastný projekt. Všechny ty chyby, které jsme si ukázali, tak nejsou vidět na první pohled. Nepoznáte je z fotek. Tak jako byste poznali číslo nebo špatně nasazený typ vozidla. Ale v důsledku znamenají pro cestující zhoršení té dopravní služby, protože jedou delší dobu, nebo zmoknou, nebo budou mít ty autobusy větší zpoždění. Znamená to i nějaké zhoršení technických parametrů provozu, to znamená, že může být potřeba víc řidičů, třeba budou muset být větší zálohy na nějaké odstavování, nebo budou muset jezdit někam dál se odstavovat ty autobusy, zejména ty výlukový, který jsme zmiňovali. Znamená to teda, že tenhle ten projekt trolejbusů je špatně? No, to si úplně nemyslím, že by byl špatně celý projekt trolejbusů. Máme třeba linku 59, kde si myslím, že tam prostě trolejbusy dávají smysl, zejména pokud jsou ještě více kapacitní. Ale v tomhle případě jednak existují ty problémy, které jsme si teďka řekli, a pojďme uznat, že například zrušení terminálu Palmovka není jenom o tom, že tam začnou jezdit trolejbusy, ale je to spíš jako zrušení toho autobusáku. Tohle vlastně není nic, co by se nedalo i zpětně zase opravit. Přesně tak. Pokud bychom se rozhodli terminál Palmovka zachovat, tak tam můžeme klidně přidat nějakou nabíječku trolejbusů, to už není tak složitý. A může zase 58 jezdit po staré Čuprové ulici. To není ten problém, ale spíš je vlastně nelogický jednak například to častý natrolejovávání a hlavně to, že ty troleje jsou pro jednu jedinou linku, která jezdí ve špičce po 7,5 minutách, o víkendu jednou za 4 hodiny a my vlastně docela nákladnou investici jsme udělali jenom kvůli tomu, místo abychom logicky vytipovali úseky, kde ty troleje použije větší počet linek, kde prostě ten trolejbus bude jezdit v budoucnu třeba jednou za 2 minuty v průměru, nebo jednou za minutu a půl. Což může být nějaký tratě, kde jezdí víc linek, který jezdí hodně často, když to trasa Letňany, Palmovka je fakt jenom pro jednu linku a asi není v plánu to v blízké době nějak měnit. Přesně tak. Takže bychom spíš chtěli říct, že vybrat tenhle ten projekt jako ten první pilotní je do jistý míry v tuto chvíli zmařená investice. Respektive neefektivně vynaložený finanční prostředky. Nehledě na to, že cestující, který tam jezdí pravidelně, budou každý den pociťovat to zhoršení terminálu Palmovka a jízdních dob, který jsme říkali, a to asi popularitě trolejbusů v Praze moc nepřidá. Přesně tak, může to vlastně u těch lidí, který opravdu tam jezdí často, vlastně výrazně zhoršit imidž těch trolejbusů, a když jim řeknu, na proseku budete mít víc trolejbusů, tak oni už budou vědět, to vlastně nechceme.
protože to bude zase pomalejší, zase otravnější. A vlastně co nám ten trolejbus přinesl, protože on pocitově tomu uživateli nepřinese skoro nic. Že? Má výhody asi ekologický nějaký, finanční, spotřeba energie, že? Efektivita motoru a tak, ale pro cestujícího tomu je to jedno. Vlastně. Jak to má jiný zvuk, no. Tak tohle byl náš pohled na trolejbusovou linku 58, která zahájila trolejbusový provoz v Praze v moderní době. A vy nás můžete sledovat na dalších sítích. Podcast vysíláme na YouTube, na Spotify i na dalších podcastových aplikacích. Můžete se těšit na naše metrobusí narozeniny, kde budeme streamovat velký vysílání 29. dubna. A pokud vás naše povídání zaujalo natolik, že byste si s náma chtěli ještě dál poslouchat o něčem trochu filozofičtějším nebo političtějším nebo tímhle způsobem hlubším, tak vás můžeme rovnou pozvat i na forendors.cz/metrobus.cz, kde se rozpovídáme pro malý okruh diváků o obecném tématu elektromobility. Tak děkujeme za pozornost. A když tak musí, tak chce, že jo? Nechce nikdo kupovat, ne? No dobře, musí, chce, prostě poptávka je, že jo? Tady by ti asi běžnej městský dopravní odborník řekl. No dobře, to je asi ten druhý argument, no. No ale já s tím nesouhlasím. Budu si sám oponovat. No asi si musí sám oponovat, protože... Já mám totiž jedno takové řešení, jako lepší.